Ivana, kdo by ho nepoznal samozřejmě, toto jeho úplné šílené postavy. Adam Majko nám předvede volný styl na 100 metrů zpomaleně, ale protože jinak byste vlastně neviděli vůbec. Takže Majko. Já jsem si vybral styl, který se značí jakoby znak, protože jsem král a ty prostě taky okoukaný, takže vám předvedu tady, že byste doplavali dozadu. Můžete samozřejmě volný styl a ten znak je takovej, když se kromě zjel. Zdravím, že se nám vyprávím český hladina a uzor znaku nejdůležitější vesnice. Na správný jako skladu bazénu. Prosím vás, to je podat ještě podatku, nedostal žádný základ, to je normální vysoukání. Tady si můžete potěžkat, jak jsou těžký, jo, ty ocelový železní koule. Tady si můžete potěžkat. Prosím vás, aby to nedopadlo jako s těma kroužkama obecné škole, jo, já chci všechny zpátky ty koule. Takže, já normálně se takhle jako na to natočím, připravím se a musíme do té výstřeče hodit. A na cyklistice se nám připravil, ani ho snad nemusím představovat. Teďko si nejsem jistý s tím přesným jménem. Já vím, že to pan Armstrong, teďko nevím, jestli Neil. A nebo Lenz. A nebo Lewis. Ten druhý, ten je zase jinam, to si pletu. Takže Lenz, ano, jste v pořádku dneska, máte svou dávku. Takže ten nám předvede, jak se jezdí, on jezdí ke zdi. A tady vidět, že prostě ten se tu na místě. Prostě a ta jistota na tom kole se prostě zapře. Když jste si všichni všimli, že prostě tak se tu na místě sportovci, jako je Lenz, jsou sponzorovaný bohatýma sponzorama, tak si můžete dovolit špičkový kolo, začít hovit. Takhle to samozřejmě nikdo nás nedokáže, ale takhle to nějak vypadá. Zatleskáme
Pane Armstrongovi. A další a předposlední disciplínou je běh. Na běh nám přijal naše pozvání světoznámý sprinter Usain Bolt, který nám při příjezdu do Evropy nějak zbyl. Ahoj, vítám vás tady. Vítáme taky. Jsme rádi, že si kvůli klasicím odmítnul návštěvu v Ostravě. Jo, není problém, tady je mi to potěšení být u vás. Děkujeme, takže jestli nám předvedeš, jak prostě v těch 8 vteřinách se běhá ta stovka. Teda. Dobrý, tak koukejte. Zaptejš mi to, jo? Takže 8, 7, teď! Ano, vidíte ten hladný styl prostě. Oběhnete kulík, ano, a přibíháte zpátky. Ano, tady vás samozřejmě digitální kamera zaznamená a je to, ano, bylo to za 8,8 vteřiny. Potlesk pro Usaina Bolta, ahoj. Ahoj. A poslední disciplína, která nás čeká, je takový sport tichý. A pozvání na předvedení z rybářství nebo rybaření nepřijal nikdo méně známý než velmi známý a populární, mediálně proslavený český rybář Jakub Wagner. A Jakube. Ahoj. Jakou velkou expedici si musel zrušit, aby si se podíval do Kvasetic? Byl jsem v Paraguaji na špačkách. Paraguaj na špačkách, já jsem si myslel, že špačci neplavou ve vodě, ale to nevadí. Divoká ryba, špaček, paraguajský, ano. Takže Jakub Wagner nám tady předvede, jak se loví prostě ty největší kusy na tu největší návnadu. Na českého kapra mám tady malou českou hřitelou ruču. To je takzvaná hrátka. Na japonského kapra a českou polivku. A žádná výprava se neobejde bez rybářského šlunu. Takže posadneme hrce ve šlunu. A rybaříme. Rybářský sport je o trpělivosti samozřejmě. Tak ho zavíjel palicí. Takže to jste viděli 10. disciplínu dnešního dětského dne. A vy si samozřejmě nemusíte samozřejmě v tom pořadí, abyste se rozprchli po celém tom prostoru. Takže si je průběžně obejděte od tý, který chcete začít, tam zetněte. A postupně vám budou vyškrtávat čistilka, postupně vám budou dávat sladkosti. A až to všichni tak nějak obejdete, tak potom my jsme udělali soutěži nějaký společný tady přestanem. Samozřejmě tam máte dole takový kolonky, kde si můžete vyzvednout zadarmo limonádu, nanokát a ještě něco tam bylo. Pekáčka, to asi opět tam dole. Tam běží, tam opět tam hoří oheň jako každý rok, takže si opět puštá. Rodiče si samozřejmě můžou dát pivo, kafe nebo něco. Dobrýho. A prostě bavte se a tátovi, jo. A bavte se.